foťte si, filmujte si, dělejte všecko. Já nevím, jak dlouho tady budu, mě 70 let. Já jsem vždycky si vzpomněl, kolik těch záběrů bylo na Beatles a podobně. To jsou na YouTube, to jsou tak hezký záběry, já nejsem tak hezký. My jsme pak litovali, když on ten hotel neumřel. Čoče, někde v Bílovci. Máte z toho nějaký záběr? No plno, on nám to dovolil. Otvírám vás, pohledě tvář, ruky to sebe. Ty jsi tak jiná, kdo ví, jestli má to, ať tě neporadí. Ty jsi tak jiná, buď to komidej, s tebou je celý světek vyměněnej. Sedíme tu spolu a slova se jdou, propletený prsty leží na volno. Oči jako čertá malinky nos, ze všech největší těží už dost. Ty jsi tak jiná,